Takže dobrý den, dobrý večer. Michal Křenek je 23.9.2015. Dneska takové special video. Prostě zmokl jsem, zima, jo, spocenej, obrovská kosa, ještě já chodím prostě takhle jenom, jo, v botách mokro. A co si vlastně říkám, po pořadě, počasí, no typil bych tak 3, dneska se mi kouřilo od pusy normálně, 3 až 5 stupňů, jo, fakt ne víc, déšť, anebo zataženo. A šel jsem dvakrát, teď vlastně po druhé pěšky, možná něco stopnu, uvidíme, koloběžky už nejsou. A je to prostě mazec, jo, protože to poznání sama sebe, dneska jsem si trochu pobrečel i, jo, je to super, prostě člověk si uleví neuvěřitelně. A co si říkám, když je mi taková zima, je mi obrovská zima teď, jo. Říkám si, že mám prostě v nohách plameny, že mám v botách plameny, jo, jaké by to bylo, kdyby mělo teplo, jo. Říkám si, je mi teplo. A prostě jdu, jo, důležité dělat prostě pořád tu akci, jo. Fakt, jako prostě ne, nezačít stagnovat, jakoby, já už jsem prostě pochopil jednu věc, že když překonáte určité hranice těch prokrastinací a čemu se všemu tomu různě říká, víceméně, podívejte, jsme všichni jako líní tvorové, jo, spousta lidí to o mě neví, já jsem velice líný člověk, jo, a přitom chodím na výstupy, jo, na ještěd, jo, a já jsem velmi líný člověk, já bych nejradši jenom ležel, mazlil se s někým někde v posteli, jo, prostě s nějakou slečnou a tak, jo, a přitom valím na ještěd, makám a dřu, jo, a je to jenom o tom, že jsem si dal určitý nějaký cíl, nějakou vizi, který by vám chtěl ukázat horskou chatu ještětku, moc doporučuju, ještětka, bomba, bombastik, fantastik, jo, ještětka. Na zanocleh chtějí hodně málo, na 1400, jo, může to být jiné teď v téhle době, co sledujete video. A prostě jdu a říkám si, mám plameny prostě v nohou, jo, hořím, jo, to znamená, že prostě si představuju, že je mi horko. A prostě to tělo nějak reaguje, ale hlavně jdu, jo, to je to zásadní, jo, že prostě nesednu si někde a nezačnu fňukat a brečet. Brečet si pobrečím, ale stejně jdu, jo. O tom to je, jo, já si prostě myslím čím dál víc, že to je obrovský o té akci a o tom něco dělat a vždycky se pochválit za to, co děláme jako teď, že to je teď nejvíc dokonalé, jo. Já jsem slyšel různé věci i o sobě a můžu vám říct, že napíšu asi knížku, protože chci napsat o tom, jak jsem tady vlastně dokázal, nebo dokazuju ten rekord a jsem obrovsky pokorný, hlavně ke svém zdraví, čím dál víc si vážím svého zdraví, že jsem zdravý, že mám zdravé nohy, jo, to je to moje největší poznání tady na kopci, že vlastně jsem zdravý člověk, jo, mám zdravý nohy, jo, o hlavě trošku pochybuju občas, ale ty nohy jsou fakt zdravý, jo. Takže super, mějte se fantasticky, no a někdy třeba na kopci, sdílejte, lajkujte, komentujte, budu moc rád a 3.10. vás zvu na kopec a můžeme dělat společné 4 výstupy a prostě povykládat si. Mějte se fantasticky, čágos.